Ahoj, děti, podíváme se na stranu 59. Je nadepsána užití matematických vědomostí. Projdeme si úvodní šedý rámeček. Přečteme zadání. Vypočítejte obvod a obsah mnohoúhelníku. Obvod čtverce ve čtvercové síti je 8 cm. Já mám vypočítat obvod a obsah tohodle mnoho úhelníku, když znám pouze, že obvod čtverce ve čtverce, čili obvod tady tohodle čtverečku, O se rovná 8 cm. Jak to udělám? Jeden z možných postupů řešení. A k čím začneme? Za prvé vypočítáme délku strany čtverce ve čtvercové síti. Takže znám obvod, takže budu počítat délku té jedné strany. Obvod to se rovná 4 krát a je to čtverec součet čtyř 4. 4 stejně dlouhých stran. Takže když dosadíme, 8 rovná se 4 krát a z toho a vypočítám tak, když celý ten obvod vydělím čtyřmi stranami. 8 děleno čtyřmi rovná se dvě. Délka strany čtverce ve čtvercové síti je 2 cm. Tak tohle je 2 cm, ale i tato délka je 2 cm. Za druhé, obvod mnoho úhelníků tvoří 28 stran čtverce. Opravdu?

Takže jedna strana čtverce měří 2 cm, O rovná se 28, ano, 28 délek, krát 2 rovná se 56 cm. Obvod mnohoúhelníku je 56 cm. Jo, tak to bych pobral. Obsah mnohoúhelníku tvoří 26 čtverců. No to asi budu muset skoro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Jo, je to tak, ale ono se to dalo počítat jinak, ale asi to bylo v tuto chvíli nejrychlejší po jednom. Již víme, že délka strany čtverce je 2 cm. Jasný. Vypočítáme obsah čtverce ve čtvercové síti, takže obsah Jednoho tohohle čtverce. S rovná se A krát A. S rovná se 2 cm krát 2 cm. Je rovná se 4 cm čtverečné. Obsah jednoho čtverce ve čtvercové sítí je 4 cm čtverečné. Tak a je jich tam 26. S rovná se 26 krát 4 cm čtverečné. Rovná se 104 cm čtverečných. Obsah úhelníků je 104 centimetrů čtverečných. Hele, takhle jednoduché zadání jenom jsme znali obvod čtverce ve čtvercové síti a dokázali jsme vypočítat obvod a obsah takového mnoho mnohoúhelníku. Hm? Takže tenhle postup bychom mohli v nějakém z následujících videí určitě použít.